Zdravím vás, dámy a přátelé. Rád bych vás přivítal v novém roce, v roce 2018. Rád bych se taky vrátil k předešlému roku, který byl úžasný. Chtěl bych poděkovat především Nikče, která to se mnou celý rok vydržela. Táhla se mnou za jeden pro vás, za to jí patří velký dík, protože díky ní můžu dělat to, co dělám naplno. Pomáhá mi. Dále bych chtěl poděkovat samozřejmě vám, protože i přesto, že jsem letos nezávodil, kromě vlastně mistrovství České republiky v trojboji, jsem se nezúčastnil žádného jiného závodu a přesto jste mě sledovali, aspoň někteří z vás, nebo většina z vás, a za to vám patří velký dík. Díky tomu vím, že má smysl dělat to, co dělám. A pokusím se udělat co nejvíc, abych vám to v tomhle roce, v roce 2018, vynahradil, že jste si počkali a že předvedu něco, na co jste se snad těšili. Vynasnažím se. Chtěl bych poděkovat Radkovi Neumannovi, který mě vlastně vede celý rok, posunul mě po sportovní stránce neskutečným způsobem, a nejen po té sportovní. Radek je mi oprou, je mi mentorem. Řekl bych, že mě rozvíjí, pomáhá mi rozvíjet nejen svalovou hmotu, ale i mysl a mýho ducha. Jo? Takže za to Radkovi moc krát děkuju. Radek je úžasný člověk a člověk na správném místě. Dále bych chtěl poděkovat Pavlisovi, který ze svých listů Pavlisovi Vacku, který pro vás točí všelijaký skopičiny s náma, ať už s náma nebo bez nás, nicméně dělá pro ten sport víc než většina, nebo víc než někteří sportovci, což je smutný. Nicméně bez něj byste se na nás ani nepodívali, neměli byste možnost nás sledovat, ani byste se kolikrát nepobavili. Takže Pavlisovi bych chtěl moc rád poděkovat za příležitosti, které nám všem vlastně dává, a doufám, že mu to jednou budeme moc pořádně oplatit, nebo že už mu to aspoň trošku oplácíme, ale budeme se snažit samozřejmě víc. Dále bych chtěl poděkovat CzechVirus, protože CzechVirus pro mě není sponzor, není to jen tak nějaká značka suplementů, CzechVirus je pro mě rodina. Takže bych chtěl moc krát poděkovat klukům z CzechVirusu za podporu a doufám, že nám spolupráce, nebo řekněme spíš rodinný vztah, vydrží. Nevidím důvod, proč ne. Záleží to samozřejmě taky na vás, na divácích, protože pokud budete podporovat tuhle suplementační firmu, budete podporovat i nás sportovce. Takže všechno, co děláme my, neděláme jenom pro sebe, děláme to i pro vás. Tím pádem od vás je fér a úžasný, hlavně je to úžasný, že jste ochotní nás podporovat zpátky tímhle. Takže za to vám moc krát děkujeme. Ještě jednou děkuju Patrikovi Androvi z CzechVirusu. Dále bych chtěl poděkovat Filipovi, protože Filipovi hodně dlužím, stejně tak asi jako on trošku mě. Nicméně já mu teda samozřejmě dlužím za to, kde teď jsem tady díky němu. To není jenom o roce 2017, nicméně bych chtěl poděkovat Filipovi, že mi umožnil rozvíjet se svým směrem, řekněme. Je to dost způsobený tím, že vlastně Filip přešel do MMA, respektive do nějakého toho bojového umění, do bojového sportu. Spolu nemůžeme tolik trénovat, ani spolu nemáme příležitosti tolik točit videa. A Filip mě prostě nechal se rozvíjet samostatně, za což mu moc děkuju, protože takovouhle příležitost taky být někomu pořád za prdelí není nic světoborného, je třeba to dokázat sám, něco aspoň, ale většinou stejně vždycky někoho k sobě potřebujete, jo? Takže tímto nechci říct, že je všechno sám, vůbec ne, všechno, všichni dohromady, ale nějakým způsobem se musíte
hodně aktivně zúčastnit vy sami. Tak to je k poděkování, ke shrnutí loňského roku. Za loňský rok jsem nabral nějakých 10 kilo, což je, myslím si, víc než fajn. Teď bych to rád ještě jednou zopakoval, ne teda celých 10 kilo, zkvalitnil. A co se týče plánů do roku 2018, od března začínám přípravu, kterou budete moct samozřejmě sledovat, budu ji dokumentovat. Ta příprava by měla vyvrcholit na Evils v září, popřípadě v San Marínu, což budou vlastně jediný dva závody, které pravděpodobně letos pojedu. Pokud nenastane nějaká změna, tak by to mělo být asi takhle. Pokusím se o co nejlepší formu. Chtěl bych mít formu jako z pekla, být úplně, když to řeknu, s prominutím na hovna, obrovský a kvalitní. Takže pokusím se o to, vyždím ze sebe maximum. Vám do roku 2018 bych chtěl popřát hodně štěstí a zdraví, protože bez zdraví si štěstí stejně neužijete. Chtěl bych vám popřát, aby se vám dařilo. Chtěl bych vás poprosit, abyste byli obezřetní a ohleduplní na ostatní, protože bez nich by ani štěstí taky nebylo. Dávejte si pozor na různý zranění, sportovci. Doufám, že se vám budou vyhýbat obloukem, stejně tak jako mě. Stejně tak jako vám, divákům, i všem ostatním sportovcům, ať už amatérským nebo profesionálním, bych chtěl samozřejmě popřát, ať se jim daří, ať přípravy probíhají v klidu, takový ty klasický blety tady budu. Prostě koukejte vyhrát, co jenom půjde. Jo? Děkuju vám moc krát za pozornost a mějte se krásně v roce 2018. 2018 to je náš rok. Yes! Boom!